Sa. Vítejte u třetího dílu našeho dobrodružství. Čtvrtýho, tyhle. Vítejte u... Se nacházíme ve městečku... Tak tam jsem ty Google. Stvat vůbec takovouhle přírodou chodím. Dnešním bílem... Zkoušíme si hodně... Vyzkoušíme si to hodně, no. Ty. To se nedá. Vyzkoušíme ji... Vyzkoušíme... Já nedám ani jednu větu, ty jo. 3, 2, 1. Dneska bych vám rád ukázal... To se nedá tady klepou, Karle, ty vole. A ještě krustu třeba nějakou. Třeba krustu, třeba nějakou čokoládou, dobře, něco sladkýho, ty jo. A momentálně sedíme u dveří na balkóně třeba, no. Já. No tak, Karle. A tak aspoň je tady hezký, že jo. Tak zdarec, já vás zdravím u čtvrtýho dílu našeho dobrodružství. Dneska bych vám rád ukázal krásný kus indické historie a ještě krásnější kus jejich přírody. Nacházíme se u Národního parku Periyar a Tygří rezervace. Podíváme se do džungle, jak vypadá taková procházka džunglí, co všechno to obnáší, jaký nebezpečí na nás číhaly, a projdeme se po nádherných památkách. A mimo jiné si vyzkoušíme jeden netradiční způsob přepravy. Netradiční, krátký, ale za to úžasný. Takže jdem na to. Co to je? Čtvrtý díl. Krávy, ty vole, bata. Dnešní cesta začala adrenalinovou jízdou autobusem z farmy do Mangaluru. A odtud budeme večer pokračovat 7-hodinovým autobusem lůžkovým do, kam to jedeme, do Hasapete. Tak posledních pár dní, vlastně týden, jsme žili skromně. Teď plánujeme pár dní žít neskromně. Tak jsme malinko bloudili teďkon, byli jsme si jistý, odkud to jede, a nakonec jsme zjistili, že jsme šli úplně jinam. Tady v Mr. Blikající Mobile jsme právě vyměnili sklíčko na telefonu za 40 korun. Takže... Jedu na čisto. Můžu pařit kostičky bez nějaké škrábanců, ne asi. Je to sice jenom v hinštině v nápisech, ale díky pomoci ostatním řidičům tak jsme asi rozlouskli, že to je správně. Já jsem se to snažil taky nějak přeložit. A vypadá to podobně jako tamhle ty vlnky, které mají znamenat město, kam jedeme. To znamená Hospet. Našli náš autobus. A cože má? Docela rozbitý čelní sklo. Má ho rozbrzkaný úplně. Není to moc vidět na té kameře. Tak jdem na to. A dokonce máme jít s baťohama rovněž, tak na to jsem hodně zvědavý. No, tak jedeme. Akorát nám trošku nepochopitelně nechtěli dát baťohy dolů do prostoru autobusu, tak jsme museli dát sem. Takže... Když budeme spát v sedě, tak to je v pohodě. Ale jakmile se chtít lehnout, tak to je v pohodě. Tak po 3 hodinách máme zastávku na sváčku a na záchod. Já jsem si poslindal z pasáku, že jsem na chvilku usnul. Podařilo se mi najít pánský záchody vzadu a kuchyně tady vypadají hodně zajímavě teda. Jsme úspěšně dorazili do městečka Hospet. Já vám později řeknu, co tady budeme dělat a proč tady vůbec jsme. Ale zvládli jsme 11-hodinový autobus. Pohopsali jsme si 11 hodin. My jsme to prospali. Docela jsme spali, i když nemůžu říct, že úplně komfortně. Tak jo.
Jo, jedeme. Bágly máme uložený. Tak jsme dorazili na hotel. Jdem to omrknout, ale měla by to být sprcha a všechny ty vymoženosti, které jsme teď týden neměli, tak si to vynahradíme malinko. Ale hlavně jsme tady dost brzo, tak jsem zvědavý, jak na nás budou reagovat. Tak vůbec nevadilo, že jsme tady byli dřív, protože klasický early check-in se dá zaplatit, že jo, takže se nám nechtělo 5 hodin sedět v lobby nebo chodit po městečku. Natáčí to. Natáčí to. Konec. Tak jsme tady na hotelu. Jsme ve vesničce Hampi, která má pouhých 1500 obyvatel. A jak už jsem předeslal, teď vysvětlím vlastně, proč tady jsme. Proč jsme v takovýhle zapadlý vesničce. Protože někdy v 15. století tady žilo 500 000 lidí, což na tehdejší dobu bylo 2x víc než v Paříži. A celá vesnice leží na bývalých ruinách bývalý říše, jejíž název si vůbec nepamatuju, protože je hrozně složitě indický a jsou starý některé památky ze 7. století. Většina z nich z 15. století je tady plno hinduistických chrámů, hodně zajímavých staveb. A my se na ně půjdeme podívat, máme na to 2 dny. Tak vrátíme. Tak jo, máme zařízeno další pekelňák, ten samej, co jsme měli minule. Ale bílej. Ale bílej. A jdeme na první z historických památek a je to v překladu nějaký královniny, královnina, královniny lázně. Tak teď se právě nacházíme v posvátném centru národa Vijayanagara, jestli to říkám správně. A už jsme si prošli dalším fotografickým koutkem. Který vedli vodu do Puškarány Kola se to jmenuje a bylo to posvátné jezero. A takhle vypadají přes 500 let starý veřejný lázně. Tak, teď jsme v chrámu Hazara Ramachandra. Tak jsme dorazili do Hampi, do centra, kde mělo být plno restaurací a ubytoven a podobně. Zjistili jsme tady od jednoho pána, že kvůli vládě z nějakého důvodu to tu všechno zavřeli. Takže všechny obchody a všechno je tu zavřený, vylidněný. A je tu klídek, no. Si tady Sárinka v klidu vybírá z lednice, najednou tady vyběhla kráva, málem jí srazila. Tak jsme dneska zvládli pár památek, tady zaparkujeme bourák a zítra si dáme celý den. Yeah.
sousedí mají zase zpívanky. Teda tady Fred docela jako, mu to ujíždí, jako na Superstar by to úplně nebylo. Krásné další, dobré nové ráno. Pokračujeme v Hampi po památkách a dneska nás čekají placená místa. Včera jsme vybrali ty neplacený. Dneska si zaplatíme 600 rupií na osobu. A podíváme se na ty asi nejzajímavější věci. Tak lístky máme koupený, vyšlo nás to asi na 300 na naše a jdeme se první podívat do archeologického muzea. A jenom taková malá zajímavost, za dva cizince platíme zhruba 300 korun českých, ale kdybychom byli dva Indové, tak platíme zhruba 23 korun českých. Tak tohle je Lotus Mahal a je to indoislámská architektura. Tak a tady jsme u sloních stájí, bývaly to státní sloni, je tady 11 stájí, je to 85 metrů dlouhý a je to z 15. století, tady už to psaný bylo. Je to zase indoislámská architektura a je to fakt jako hezký. V předešlém díle jste mohli vidět, že jsem si musel koupit nový kaloty, protože jsem makal do roztrhání těla. Teďkon chodíme po památkách a tentokrát Sárinka chodí do roztrhání těla. Má tam totální děuru jako. Takže když budeme pokračovat na další památky, tak jedem pro kalhoty. I když to větrání je fajn, ne? Někdy mě hrozně baví si představovat, jak asi to tady vypadalo před 500 lety, v dobu, kdy to tady frčalo na plný pecky. Že tohle bylo vlastně velký náměstí, po stranách všude obchodníci, celý to vedlo tamhle ke chrámu. Jinak jsme u stánku a zbavit se obchodníku je docela náročný. Zatím asi nejnáročnější úkol pro nás v Indii. Čau, pesan. No, trefili jsme tady nejspíš nějaký zájezd Francouzů a hrozně nás zachránili, protože ty obchodníci jsou fakt docela to neodbytný a díky tomu, že jsme se tady takhle rozptýlili, tak máme klid si hezky něco vybrat, když něco budeme chtít, že? Co to máš novýho? Kalhoty? Mám kalhoty, protože ty starý se by... Cestuješ do roztrhání, je mi to jasný. A já mám za 13 korun prstýnek. Se slonem! No. Co tomu říkáš? Seznamte se prosím, tohle je jeli. Je to mýtická kreatura, která má být silnější než lev, slon i tygr a ochraňuje vstupy do chrámů. Tak a tohle to je to stvoření, o kterém jsem mluvil, jeli. Ještě jsem zapomněl dodat, že to má sloní chobot.
Jinak se nacházíme ve Sri Vijaya Vitala Temple, chrámě, což je vlastně asi takový ten hlavní point, kam všichni jezdí, že? Nebo? Tohle je přinejmenším hodně zajímavý místo. Je to strom přání, wish tree. Tak plazí jazyk, už nemůžeš. Nemůžeš. Jsi celá ty, když jsi na tuře. Tak jsem se ptal místních a krokodýly jsou tady spíš brzo ráno, no, tak když tak doskáču po jedný. A tady mám možnost i sledovat rituály, které lidi tady dělají u řeky. Považují řeku za posvátnou, často z ní lokají, vyplachují si ústa, tělo a modlí se u ní. Jsme Lenoši a těch 800 metrů si za pět... Ne, to bylo kilometr a půl. Myslím. Kilometr a půl dokonce si dojedeme za 5 korun, protože už je podvečer, pojedeme vrátit skútr a... Sehnat henu, protože Sárinku tohle to fakt chytlo. Hmm. Asi to odnesou i moje končetiny. A takhle si to dojedeme na pohodku, na pána Vížek. Na Bělucha. Dostali jsme sebou malýho průvodce, který nám řekne, kde koupíme henu, protože ji nemůžeme sehnat. Tak už jeden bomby čmářím na sebe, vy. Mm-hmm. Já jsem neodolal a taky jsem si na sebe čmárnul. Dát si v Indii něco, co má název pikantní, je docela sebevražda. Já nemůžu ani mluvit, jak slintám. Nějak ale... chytíš, ne? Já jsem si dal tři lžičky a... Tak je tu další den, když máme skoro zbaleno. Dneska opouštíme Hampi. Za mě asi nejkrásnější místo v Indii, který jsme zatím navštívili, co myslíš? Potom pojedeme na vlakáč a 9-hodinovým vlakem dálkovým pojedeme do města Bengaluru, kde strávíme noc. Přijedeme tam pozdě večer, vyspíme se, druhý den budeme pokračovat dál na jih. A kamže to jedeme, do jakého města? Tegady. Krátce si moc naklánit, tady nemám dvířka, tak abych nevyběhl ven. Tak jo, tak jsme dorazili Hosapete Junction, naše vlakový nádraží. Hezký. Vypadá hezky, viď? Vypadá taková imitace Hampi, jako je to tady všechno dělané do těch historických památek. Každopádně vlak nám jde asi za hodinku a půl, takže máme dost času na to si najít odkud kam a trošku počilit tady. V čekárně. Tyhle mi trošičku připomíná Chomutov tejto. Cestování v Indii vlakama vypadá jako docela na pohodu. Sice to má občas zpoždění, ale není to nic... No. A možná malý doporučení, trošku si přetřít sedačky vlhčenýma obrouskama, protože tohle fakt nechceš si na tohle lehnout. je to práh, no, prostě to lítá.
nezastavujeme, máme zpoždění. Jenom hodinku a půl. Jsme v Bengaluru, právě jsme dorazili. A máme hodinku a půl zpoždění, takže 11. A z hotelu nám neodpověděli od včerejška, tak jsem zvědavý, jak se ubytujeme. Trošku nás tady zadřeli ze stavbou, tak hledáme východ, ale... No to je lidi. Našli jsme tady jedinou cestu, kterou se tu dá projít. Creepy ulice a malý štěňátko. Další creepy ulice, další malý štěňátko. A smrdí to tady, ale je zdechlinama. Tak jo, recepce jde 24/7, to nám prošlo. Máme pokoj číslo 102. Jdem se na to mrknout. Našli jsme ubytování za 300 na noc ve velkém městě Bengaluru blízko Vlakáče. Don't call me, don't call me, don't call me, don't call me.